Kdybych nebyl autista, tak bych asi vystudoval vysokou školu, mohl by vařit a taky bych nekazil všem ostatním natáčení, to si taky myslím já, nebych vařit, nikdo by se o mě nemusel starat, uměl bych se postarat a možná bych si uměl taky vyprat prádlo a všechno tak. Někdo by asi všechno, to si myslím tak já, že bych mohl přecházet sám silnici, dokázal bych se vždycky na to soustředit, ale taky bych si to normální byla jsem a nevyštěl bych, protože bych byl normální Aleš Koudela. V rámci festivalu Momentální film jsme dnes shlédli filmy Aleše Koudely. Vy máte zkušenost s tvorbou lidí s postižením. Co nám jejich dílo může předat? Za zprávu, za poselství. Možná náš svět vidí jinak. Překvapivý na tomhletom projektu Momentální scéna je to, že naopak nám ukazuje, že se dívají na spoustu věcí úplně stejně. Že my bychom očekávali, že se budou dívat jako lidé s postižením na svět úplně jinak, ale oni ho právě mnohdy vidí úplně stejně jako my. A v čem se konkrétně můžeme přiučit? Pak je tam samozřejmě další aspekt, že spoustu věcí vnímají přece jenom trošku jinak, jako jsou to různé detaily, které je zaujmou třeba více než nás a můžeme se prostě poučit v tom, že je dobré se někdy podívat pod povrch. Jak dalece ale tvorba lidí s postižením pomáhá bořit bariéry? My se vlastně snažíme prostřednictvím právě výstav a pořádáním filmových festivalů a různých jiných akcí pro lidi s handicapem ukázat také lidi s handicapem jinak, než jako lidi, kteří jsou nějakým způsobem nemocní nebo mají nějaký handicap, ale právě jako umělce, jako lidi, kteří dokážou tvořit a být pro náš svět velice zajímaví. Paní Petrášová, vy máte zkušenosti přímo s prací, s kontaktem s lidmi s postižením, takže můžete i vidět, jak dalece jim pomáhá možnost tvořit, vytvářet například film. Jaké s tím máte vy osobní zkušenosti? My s tím máme úplně vynikající zkušenosti, protože vidíme na těch lidech, kteří takhle stvoří, kteří mají možnost se ukázat to, co dokáží, obrovským to zvedá sebevědomí, ale nejenom v té jejich tvorbě, ale taky potom i v jiných vlastně oblastech života. Pomáhá jim to v tom denním životě. Ostatně filmy Aleše Koudely mluví za své. Pojďme si tedy popovídat přímo s autorem. Aleši, druhý z filmů se jmenoval Evoluce sexu ve vesmíru. Proč jste si vybral takové téma? Ten film Evoluce sexu ve vesmíru se mi docela povedl. Jsem rád, že se mi ten film líbí. Já si myslím, že tak nějak asi vznikl život na Zemi, že se vyvinul ty první molekuly vody, ale myslím si, že to tak muselo být. Doufám, že výzkum prokáže, že to tak opravdu bylo. Podle mě se asi taky ještě nějak musí rozmnožovat, pokud existujou. Aleši, co se vám především líbí na tvorbě, vytvářet filmy, filmovat? Jsou to pěkný filmy, zajímá mě to, líbí se mi to, protože mě to baví. Já rád tvořím, rád vymýšlím nový nápady. Tak my se těšíme na další filmy, Aleši, gratulujeme. Ano, dobře.